Žalovou mladší, která už vydala pamětní publikace o ležákách, takže dvě nádherné ženy se nám tady sešly. 15.14. Víte, co spojuje tragické válečné události a běžecký souboj? Památník v ležákách na Chrudimsku se rozhodl využít sportu k tomu, aby dětem připomněl víc než 70 let starou historii. Mladí závodníci se proto postavili na start závodu, který vede místy, kde se ukrývali českoslovenští parašutisté a řada obyčejných lidí jim tehdy pomáhala. Redaktor Josef Kopecký se dozvěděl, že netradiční sportovní zážitek funguje mnohem lépe než obyčejná školní exkurze. Vítáme vás už po třetí tady v Národním kulturní památník v ležáky. Jsme rádi, že počty závodníků a závodnic stále stoupají každým rokem. Je to náročný závod, protože je tam prakticky 1000 metrů stoupání nahoře. Cestu, kterou chodí ležácké děti každý den do školy. V létě, v zimě, za sněhu, za mrazu. Takže každý si musí hrábnout trošku nad nos sil a uvědomit si, že dnes, když je třeba rodiče vezou 500 metrů do školy, že je to asi špatně. Organizátor memoriálu Jan Rýdlo. Ležácký památník je v obležení dětí, je jich tady 300. Jiří Mišovic, závodník. Ze Šechrostovice. Víš, kudy to povede? Ne, pověříš se nějaký přesporný běh do Včelákova. Už jsi tady někdy byl, ležák? Poprvé jsem tady. Jak to na sebe působí, to myslí? Pěkný je tady, on spíš jak to udělal, ale Pavča nám o tom všechno říkal. Vára má nižší číslo, 32. Váro, ty také poběžíš poprvé letos? Také poprvé. A víš aspoň, jak je zrovna ta trasa? Nějak kolem 2 kilometrů, říkali. Víš trochu o té historii tady, co se tady vlastně stalo? Jo, nějak na pan Čtyřské stojí, někoho vypálili nebo něco. No nejde to úplně příjemný tady být, když tady někde zabíjeli. Ředitel památníku Hrdice, pan Miloš Červenco, teď se mnou sleduje předstartovní přípravy. To spojení vyhlazené obce ležáků a sportovní akce, sportovního meetingu. Jde to dohromady? Já si vzpomínám, jak nás jako pionýry tahali po těch různých místech, že jo? A bylo to působilo někdy kontraproduktivně. Tomu se snažíme vyhnout, takže děláme tady řadu programů i výtvarných a jiných, i pro menší děti. A oni se sami zeptají. Oni přijde na to místo, tak je to začne zajímat. A ptají se, a co to je tady za ty obelisky, a co to je za ty kříže, a co to znamená. A tím se vlastně dostávají k té informaci slané na silně.